Komise místní samosprávy Střed města historická část zasahuje, jak už z názvu vyplývá, historické centrum města Hradce Králové a jeho blízké okolí. Stejně jako u dalších KMSek na území města plní iniciativní a poradní funkci v určené místní části města. Naše komise místní samosprávy Centrum města historický Střed vlastně je ohraničená řekami. A vlastně od soutoku na severu je ohraničená Labem až po muzeum. Muzeum k nám ještě patří, potom Divišovou ulicí, potom kousíček po ulici ČSA, potom to zahýbá Pospíšilkou za soud a za soudem vlastně u staré nemocnice se to zase napojuje na Orlici. Takže to je vlastně ta naše část. Komise místní samosprávy Střed města historická část má svoje priority a cíle. My tady máme dlouhodobě jednu prioritu a to je opravdu velkého náměstí, že jo? Což samozřejmě není jenom tady místní, ale celohradecká a prostě je s tím spousta práce. Už se to zase hnulo kousíček. My samozřejmě máme i priority, které na to navazují a to je třeba rekonstrukce toho dopravního uzlu Grant, tady dole a z druhé strany rekonstrukce nějaká vjezdu na náměstí od soudu v ulici Mícka. Tak to je samozřejmě důležitý a samozřejmě to je svázaný s tím, s tou rekonstrukcí. A potom, co je pro nás hodně důležitý, je řešení dopravy v klidu, což znamená teda pro nás jedno, že tady prostě, aby to nevypadalo jako velký parkoviště, že jo, samozřejmě spoustu aut, aby se zvedla pryč, tak teď probíhají třeba jednání, to je jako pro nás prioritní, jednání mezi magistrátem a ministerstvem obrany o případném převodu nebo aspoň zapůjčení plochy v Žižkových kasárnách. Jo, takže to by bylo v rámci toho parkování, tady to by byla významná pomoc a tam samozřejmě by se musel vyřešit nějaký bezbariérový přístup na těch Žižkových kasáren na Velký náměstí. No a to je vlastně tak jako zhruba všechno. Ještě teda jedna důležitá věc, co jsou opravy severních teras, tam taky teďka probíhá jednání a tam bychom rádi, aby se zrekonstruovalo a případně zveřejnilo hřiště za základní školou. V historickém centru města se realizuje během roku také nespočet kulturních akcí. Aktivní je také samotná komise místní samosprávy, která na začátku června uspořádala historicky první komunitní sousedské setkání, a to u příležitosti 130. výročí vydání povolení ke zbourání pevnostních hradeb. V rámci akce se stavěly pevnostní zdi z kartonu, připravena byla řada her pro děti i loutkové divadlo. To byla taková pilotní akce, taková sousedská. Setkali jsme se vlastně tady obyvatelé z naší městské části, vlastně účinkující byli z naší městské části a bylo to fajn, bylo to takový milý, nebylo to nijak veliký, ale sešli jsme se v zahradce u Amátky a bylo to fajn, takže doufáme, že budeme dál pokračovat. No.